Dovolte mi, abych vás už po druhé přivítal. Úplně klidný člověk, vole, jsem. Úplně klidný, protože, dámy a pánové, toto video točím samozřejmě na podruhé, protože bych nesměl být takovej idiot, že jsem zapomněl zapnout audio v Audacity. Ježišmarja. Dámy a pánové, stává se i v lepších rodinách. Bohužel, prostě, vole, nevím proč, kámo, jsem idiot, v životě se mi to nestalo, teď se mi to stane, kámo. Dámy a pánové, dlouho jsem tu nebyl. Byl jsem teď nějaký úplně v píči, kámo, vole, nevím, bylo mi úplně na píču, ale hoši, jsem tu zpět, bráško. Tady můžete přesně vidět, jak to úplně tryhardím tadyhle to, kámo, prostě, vole, jedno video za 2 týdny, easy business, kámo. Jelikož všichni víte, že mám rád Monster Energy Drink, jo, brácho, yes, přesně tak, přesně to. Proč to mám rád tadyhle ty energiťáky, brácho, vysvětloval jsem to v minulém videu, tak se, brácho, počítej. Super, kámo, počítej, vole, podívej, kámo, máš to tady někde, vole, nahoře v kartě, ok, hej, zrovna nade mnou, ne, by to mělo být, jako, zrovna nade mnou by to mělo být, kámo, takže to rozklikni, podívej se, protože ti to nebudu vysvětlovat, vole, jak by řekli učitelé ve škole, ztrácíme tím čas, brácho, máte to vědět, vole, dobrý, teď trochu cringe, whatever, hoši, máme tady seřazeno několik energiťáků, několik monstrů, které jsem minimálně jednou v životě ochutnal, ok? Některé samozřejmě více, některé míně. Mám tady dokonce i položku Didn't Try, jo? Do kterých už jsem mimochodem, vole, připravoval jsem se předtím a dal jsem tam ty, které jsem v životě neochutnal. V životě jsem neměl prostě, v životě jsem neměl, ty vole, ačkoliv je to neuvěřitelné, v životě jsem neměl. Hoši, mám tady prostě God Tier, Great, Good, Meh a Shit, brácho, hoši. Vůbec, vole, neříkejte nikdo, jak to je uspořádaný, hele, jo. Jak jsem byl nasraný, že jsem nezapl zvuk, tak jsem si to tady nějak smazal, zpřeházel všechno, kámo, takže jsem nějak to ještě, vole, seřadil, vím, že tady bylo meh, to tu bylo, hoši, to jsem tam dodal teď, a shit, to už nevím, co tu bylo, kámo, místo toho, takže hoši, máme tam kvalitní shit, ty vole, takže hoši, a už nevím, co vám říkat, jdeme, vole, jdeme na to, hoši. Takže jako první kvalitní, kámo, monster doktor, žlutý, dámy a pánové, ten patří do God Tier. Ten patří prostě do God Tier, hoši. Ten prostě je nejlepší, to je prostě, hoši, to je, kámo, tomu se nevyrovná, nejlepší, ty vole, nejvíc, to je jedno. Prostě, kámo, je nejlepší. To je všechno, kámo, co k tomu řeknu, co jste čekali, jako. Další pěkně, tenhle ten mangový juice dám do Great. Dám ho tam z toho důvodu, protože prostě je to, když si koupíte normální juice, tak tohle je normální mangový juice, akorát s kofeinem a s taurinem, vole, jako. A ještě s nějakýma většíma sračkama, takže hoši, můžete si koupit kvalitní juice. A nebo v mém případě koupit si plechovku Monstra. Protože chcete kofein. Je to tak, dámy a pánové. Teď tu máme sérii monstrů, 4 monstrů, které jsem si reálně koupil v životě, jenom proto, abych měl jejich plechovku. Jednou v životě jsem si je koupil. Pozor, jednou v životě. A tímto prvním je tento červený, který opravdu dám došit. Ten reálně mám tam svoji plechovku jeho, jo. Nebudu vám to ukazovat, protože tam že nechci, kámo, webku, ty vole, tady posouvat, protože jsem to tady dost, dalo mi to dost času, kámo, to nastavit, aby to bylo normálně. Ale tenhle, hoši, ten byl fakt jako nechutný, hoši. Ten jsem měl tak třeba před 3/4 rokem, hoši, někdy, ty vole, leden, únor, něco takového. Viděl jsem ho, kámo. Jediný na dědině, samozřejmě, byl jsem první, byl jsem, raidoval jsem to tam, brácho, a měl jsem ho a udělal jsem tím docela chybu, udělal jsem, ty vole, jako neudělal, protože mám plechovku a můžu flexit, ty vole, ale na to, jak je ta plechovka pěkná, tak chuť tomu úplně neodpovídala, jakoby je to nějaký lesní plody, kámo, co si tak pamatuju, že docela si pamatuju tu chuť, to je mi na grc, kámo, je mi na grc reálně. Potom, já nechci, kámo, potom tenhle, a ten by si zasloužil, kámo, ještě podřadu. Že pod řadu toho nejhoršího, hoši, tohle je fakt jako nechutný monster, hoši, to je jako, co si budem, tohle je fakt jako hodně nechutný monster. Měl jsem ho opět jednou v životě, jenom kvůli tomu, abych měl, vole, tu plechovku, kámo, do mé sbírky. Nevidíte, asi bohužel nevidíte, protože je to v horní řadě, takže bohužel nevidíte. Ale tenhle jako monster, hoši, kdo, kámo, toto jako máte rádi, tak je mi z vás na grc, kámo, je mi z vás na grc, kámo. Tím pádem narážím i na chuť tadyhle z toho monstru, kámo. Hele, nevím, jak bych vám to popsal, kámo. Reálně
chtěl jsem se vám tu poblit, ale nechce se mi blejt, takže už ji neukážu vám tu chuť. Jdeme dále, tento monster opět kvůli plechovce, mám ho, kámo. Můžete ho vidět, kámo. Oži vám to není vidět, protože kámo, webka je retardovaná. Já mám to za kroužku, protože proč ne, brácho. Tento monster hoší, nepamatuju si nějak chuť, měl jsem ho třeba před rokem, nepamatuju si, ale vím, že nebyl úplně nejhorší, ale zase jako... Nechutnal úplně. A do čtvrtice, tento nejnovější, mimochodem, měl jsem ho teď, ty vole, někdy třeba minulý týden nebo někdy tak. A ten dám tak do good, dám ho do good hoší, tenhle byl docela jako kvalitní. I když teda ne moc, ale jako z těchto všech čtyř bych si dal asi nejvíc tohle. Jako asi jo. Je to takovej prostě pomerančovej, no, jakovej prostě... Přišlo mi to skoro jako doktor, ale ne tak prostě kyselý, jož. Ne tak kyselý a tohle bylo víc takový jako, mi přišlo nahořklý takový. Víc takový jako tropical, brácho, víc jako, víš jak, no, to je jedno. No, jdeme dále. 2021 letní monster. Já ho dám do good, nebo do... Už já nevím. Já ho dám do good, hoši. Nebyl úplně jako nejhorší, ale zase mi kupé jako dvakrát tak nechutnal jako moc. Takže hoši, dal bych ho tak nějak do good. Nebyl špatný, ale nebyl jako dobrý. Takže takovej prostě, vole, nevím, kámo, já se v tom ztrácím. Já jdeme dál, vole. Potom tento a tento hoši vám musím říct, že to byl jakoby, ten dám do sem. Dám ho sem, hoši. To vám řeknu, kámo, to je stylus, to mi bylo fakt jako zle. Měl jsem někdy třeba, kámo, v prázdninách třeba, no, jo, třeba. A bylo mi z nějakou zle, je to třeba třikrát větší chuť, jak tadyhle ten monster, kámo, ten defaultní. Třikrát větší a bylo mi z toho zle úplně strašně, kámo, takže příště už asi úplně ne. A mám tady opět můj druhý oblíbený, kámo, samozřejmě do gutter, hoší, mimochodem fun fact. Tenhle jsem měl dneska. A velmi jsem se vychutnal, pozor ty vole, takže hoši, tento kámo novej, dokonce on je nejnovější asi tady jako v Česku. Plechovka kámo pěkná, samozřejmě už leží několik kusů v mé tady sbírce. A je to hodně dobré. Poté tento závodnický Lewis Hamilton, Lewis Hamiltonův monster. Lewis Hamilton v kámo je nějaký závodník ty vole. Nevím, neorientuju se v tom nějak, kámo, ale dám ho do good, brácho. Dřív mi chutnal, dřív bych ho dal do great, ale nějak jsem si ho, kámo, znechutil. Ale jako not bad, jako určitě, když by mi ho někdo nabít zadarmo, já odmítnu. Potom bílý monster. To je prostě kvalitka, klasika, kámo, defaultní, totální klasika a punch do great, kámo. Tyhle ty všechny dám do great, protože prostě proč ne. No, a to je, dámy a pánové, úplně všechno, ty vole, ze všech monstrů. Co na to říkáte, dámy a pánové, co na to říkáte, blejete? Já ne, třeba, kámo, mně se to líbí. Hoši, mám tady ty good, kámo, to bych vám řekl tak, že hoši, ty good jsou takový, že když bych si prostě vopil prostě tady lesty, kámo, už bych jich měl dost, už by mě nechutnali, tak si dám jeden z těch tří. Easy business, tady lesty, kámo, nechci ani vidět, vole, normálně si to zakrou, kámo, nechci to ani vidět, takže hoši, toto. Kvalitní tier list na monstry. Dej like. A naschledanou.